Ach, Bože, chraň nás. Co se stalo, astrologu? Brzy bude slunce zastíněno. Den se ponoří do tmy. To je znamení katastrofy. Ach, Bože, chraň nás. Lokmane. Prosím, výsosti. Mravenci napadli strom. S takovou brzy uschne. Nedá se nic dělat? Dám vědět zahradníkům. Natřou ten strom vápnem. Pak ale zase zahynou mravenci. Co zbývá? Jinak strom nepřežije. Dovolíte-li, okamžitě se toho ujmu. Nechci si vzít na svědomí tolik nevinných životů. Zeptáme se pana Ebusuda. Ať nám řekne, co je potřeba udělat. Jak si přejete? Ctěný mistře, uznávám tě jako moudrého muže. Kdykoliv si nevím rady nebo mám starosti, tvé rady mi vždy posvítí na cestu. Je to tak. Tvé poznatky a z nich plynoucí moudrosti mi vždy byly lékem na srdce. Dnes ráno při procházce zahradou mě velmi zarmoutil stav jednoho stromu. Je to ten, který jsem před lety sám zasadil. A teď jej napadli mravenci. Celý si ho přisvojili a ubližují mu. Mí agové na něj chtějí natřít vápno a tím se mravenců zbavit. Ale když jde o život nevinných tvorů, chci se napřed poradit s tebou. Co si myslíš, mistře Čeleby? V případě, že bude ublíženo mravencům, bude to považováno za hřích. Tentokrát jsem blízko vítězství jako nikdy. Já to cítím. Jako jsem se zbavila Ibrahima Paši, stejně se zbavím i prince Mustafy. Sultánko, tolikrát jste to zkoušela, ale ještě nikdy se to nepodařilo. Jak si tím teď můžete být tak jistá? Teď je to jiné. Všechno mám promyšleno do posledního detailu. Vzala jsem v úvahu každou sebemenší možnost. Tahmas na to psaní jistě odpoví, když si bude myslet, že je od prince Mustafy. Nepochybuj o tom. Ten dopis je naší záchranou. Za to pro prince Mustafu bude rozsudkem smrti. Doufejme, Pašo. Někdy může mít i obyčejný smrtelník příležitost změnit chod dějin. I když je to výjimka, možné to je. Stejně jako je tomu teď. Vše záleží na tobě, Zalé Mahmude. Vyraz na cestu s muži, jimž věříš. Hlídej všechny cesty, které vedou z Perské říše do Amásie. Dopis od šaha zabav a dovez. Jsi tím, kdo změní chod dějin. Jak poručíte, Pašo? Ten dopis určitě získám. Sulejmane? Pirem? Stalo se něco? Celou noc se mi zdály příšerné sny. Pojď, sedni si. Něco zlého? Ano, zlého. Byli o tobě. Byl jsi sám, ve tmě, někde daleko. Ruce i nohy si měl svázané. Jako bys byl zajatec.
buď nám nápomocen, pane na nebi. Zbytečně se neobávej. Nikdo nemá tolik síly, aby mě mohl uvrhnout do žaláře. Můj drahý, na světě pro mě není nic důležitějšího, než abys byl živ a zdrav. Jinak snesu vše. Jen ať se tobě nic nestane. Je čas štěstí. Sedíme spolu na nádvoří. Ty a já. Ten osudový pár. A hlavně věčný pár. Jsme jako jedna duše. Ty a já. Věčné dlouhé rozhovory plné bezstarostných radostí. Ty a já. Ty a já. Nejsi-li ty, nejsem já. Oba jsme zemřeli pro lásku. Výsosti? Pojď, Lokmane. Jak pak se má mistr Čelebi? Posílá vaší výsosti pozdravy. Co nejdříve na vaše psaní odpoví. Dobře. A vaše výsosti, přišel astrolog. Čeká na přijetí. Chce s vámi mluvit o důležité věci. Co je to za podmínky, Pašo? Nedostáváme žolt. Jsme o hladu. To si jako vojáci zasloužíme? Kdo to řekl? Kdo to řekl, ať vystoupí, nebo zaplatíte všichni, co jste zde? To jsem byl já, Pašo. Je to pravda. Však situaci znáte. Válka ještě ani nezačala a ty už si stěžuješ. Během tažení nedostatek bude jako vždy. Nevíš snad, jaké tam bývají podmínky? Ještě jednou uslyším, jak si někdo stěžuje a sám mu setnu hlavu. Tak pozor! Povídej, astrologu, co je tak důležité? Výsosti, podle mých počtů se v nejbližší době postaví měsíc mezi slunce a zemi. Den se náhle promění v noc a svět se ponoří do temnoty. Jste si vůbec vědom toho, co nám tu říkáte? Měsíc se vrátí na své místo. Slunce znovu vysvitne. Ukáže svou tvář, ale... Ale co? Nevím, zda bude všechno, jak bývalo předtím. Ta temnota je předzvěstí špatných událostí v budoucnu. Ach, můj Bože, ochraňuj nás. Co to všechno má znamenat, výsosti? Hirem, slunce během jednoho roku obejde 12 znamení a vrátí se zase zpět na začátek zvěrokruhu. Dle výkladu Súry Ar-Rahmána se měsíc a slunce pohybují dle přesných výpočtů. Proto má i tato událost svůj význam. Poslyš, Pašo, nikomu se o tom nezmiňuj, především ne mým poddaným. Začali by panikařit a zbytečně by způsobili zmatek. Pro jistotu se podívej, co o tom píšou islámští učenci.
obzvlášť Fergany, v knize jménem Shrnutí principů astrologie a pohybu nebe, kterou hodně vychvalují. Prověř vše. Jak přikazujete? Manisa. Slunce, měsíc a hvězdy. Opravdu předpovídají budoucnost, sultánko? Pokud umíš mluvit jejich řečí, tak ano. Štěstí se k nám vrací, Gianfedo. Usmívá se. Na prince Selima a na mě také. Doufejme v to. Stalo se něco? Co jste tam viděla? Měsíc se postaví mezi slunce a zemi. Uprostřed dne náhle padne tma. Zvláštní. Nikdy jsem na nic takového nenarazila. Před chvílí jste říkala hezká slova a usmívala se. Ale váš ustaraný výraz nic dobrého nevěstí. Kdy ta hmásp odpoví na psaní, co jsme poslali? Víme o tom něco? Matko? Ptám se, kdy přijde odpověď z Perské říše. Posloucháš mě vůbec? Rystem tě o ničem neinformuje? Mluví jen o lásce ke mně, o tom, jak je mi oddaný, jak mě miluje, o ničem jiném. O důležitých věcech přede mnou nemluví. Co víc může žena chtít? Nemusíš se obávat. Rystem se o celou záležitost postará. Když si jeho výsost bude myslet, že je něco mezi Tahmázbem a princem Mustafou, co se stane? Pouto bude navždy přetrženo. To je zcela jasné. Zbytek záleží na soucitu sultána. Zaslouží si trest smrti. Možná to bude dobré, Gianfedo. Kdo ví? Možná, že něčí temnota pro nás znamená jasno. Můj princi. Co pak je? Nevím, Nurbanu. Nevím nic. Sokolu Mehmed Paša poslal psaní. Co píše? Vyhlásili Perské říši válku. Musím být připraven. V brzké době možná opět pojedu zastupovat do sídla. Dobrá zpráva. A v čem, Nurbanu? Zapomněla jsi, co se posledně stalo? Stek Janičáru mě mohl stát život. Zapomeň na to. Pouze využili nemoci jeho výsosti, zrádci. Dovolili si zaútočit, jako by byl všemu konec. Teď to tak nebude. Ani nemůže. Jeho výsost svou moc a sílu dokázala. Teď už si na tebe nedovolí. I tak je na nich znát velký vliv bratra Mustafy. Dokud bude žít, od koho si nechají poroučet. Selime, četla jsem z hvězd. Štěstí stojí při nás. Jedno slunce zapadne a druhé za okamžik vyjde. Tak proč bys to nebyl ty? Hvězdy říkáš. Co když je to jinak?
Možná je tím sluncem bratr Mustafa. Je z nás tří k trůnu nejblíž. Stalo se to, co chtěla Hirem Sultan a Rüstem Paša. Naprosto zbytečné tažení. Smutné. Princi, může to být naše příležitost. Posledně jste se sultánem rozešli v dobrém. Můžete být zástupcem trůnu. Nebo vás povolá do tažení. Tahle možnost je vzdálená, Tašlidžali. Sultán mě už u sebe nikdy chtít nebude. Nebude mi důvěřovat. Vydám se do sídla říše promluvit si s Piri Reisem. Reis mě o záležitosti může informovat. To ne, Atmačo. V žádném případě. Víme, jak je to s ním a přívrženci. Nelze se s nimi spojit. Jmenuje mě sultán, tentokrát zástupcem trůnu. Co myslíš ty? To je hodně těžké posuzovat, princi. Upřímně řečeno, schopnosti, abyste vedl říši v nepřítomnosti jeho výsosti, určitě máte. Avšak váš bratr Selim je v zastupování trůnu o krok vpřed, to musíme přiznat. Pak budeme zase bojovat na bitevním poli. I když důležitější než to je bratr Mustafa. Kdyby jel na tažení, měl bych aspoň naději, že na perském území zvítězíme. Nedělejte si plané naděje. Pravděpodobně zůstane v provincii. Pravda. Zůstane v provincii. A přijme pokorně a bez protestu svůj osud. Víš, že si někdy říkám, co bych dělal, kdybych byl na místě bratra Mustafy? Byl tolikrát vyhnán ze sultánova ráje. Cítit jako on lásku všeho lidu a vidět janičáry, jak čekají na vyslovení jediného slova. Co byste udělal, princi? Je jasné, že bych nebyl trpělivý jako bratr Mustafa. Nic, co jsem zkoušela, nevyšlo. Amulety, bylinky, všechno možné. Myslíš, že tentokrát už to zabere? Budu schopna princi porodit potomka? Doufám, sultánko. Dělám, co je v mé moci. Snad i Bůh vyslyší vaše modlitby. Kéž Bůh dá. Díky, sultánko. Můžeš odejít. Můj princi? Uridžian? Co tu dělala ta žena? Zlobíš se? Dělej, co uznáš za vhodné. Chceš-li pokračovat a máš-li pocit, že ti to pomůže, tak pokračuj. Věřím tomu, Bejazide. Jednoho dne budu v sobě určitě nosit kousek tebe. Už jsem ti to říkal dřív. Zbytečně se trápíš. Vždyť v našich zahradách a komnatách o dětský smích není nouze. Bůh dej tvým dětem dlouhý život. Mám je ráda stejně jako ty. Ale mým přáním je přivést na svět život, jenž ponese naše stopy. Začalo tažení do Perzie. Brzy odjedu. Uridžian?
Zase se rozloučíme. Dál. Džihangire, vítej. Od tvého návratu jsme spolu nemluvili. Udobřili jste se s bratrem Mustafou? Jistě, že Džihangire. Všechno jsme si vyjasnili. Žádné problémy. Co to má znamenat, ten výslech? Já nevím, Mihrimach. Všichni jsou podrážděni. Aniž by k něčemu došlo. Náhle byla vyhlášená válka. Rystem Paša je na cestách. Jeho výsost skoro nevidím. Matka je klidná jako snad nikdy. Ty přede mnou utíkáš. Cítím to. Všichni přede mnou něco tajíte. Nechápu, jak tě to vůbec napadlo. Ať se děje cokoliv. Doufám, že to nesouvisí s bratrem Mustafou. Jestli se mu něco stane, budu vinit matku, Rystema Pašu a tebe, sestro. Kéž bys nás měl rád, jako máš rád jeho. Všichni se mě stále ptají na důvod. Proč ho mám tolik rád? Přemýšlel jsem. Těch důvodů je vlastně víc. Ale řeknu ti ten hlavní. Vedle něj zapomínám na svůj hrb. Protože on ho na mě nevidí. Nikdy mi mé postižení nevmetl do tváře. Kéž byste se na mě mohli dívat jeho očima. Co jsem přišla do tohoto paláce, tak mi nic nevychází, Melek. A teď se stanu manželkou muže, kterého pořádně ani neznám. Bylo to sultánovo rozhodnutí, ale má i své pro. Vašeho snoubence Ahmeda Pašu všichni nesmírně chválí. Je to prý udatný a velmi statečný muž. Kdepak? Kdyby byla pravda to, co říkáš, Rystem by nikdy nebyl velkovezírem. A Sokolu by nesměl do sněmovny ani vstoupit. Já chci vědět, zda je Ahmed Paša schopen postavit se Hirem a být na straně Mustafy. To by mě zajímalo. To opravdu nevím, sultánko. Ale kdo ho viděl, byl nadšený. Prý je impozantní. Nevím, jestli je to tak dobře nebo ne, Fahreje. Všechna práce v paláci padla na tebe. I já jsem sama. Být po mém nehnu se od vás na krok, sultánko. Místo po Afife není nikdo jiný schopen zaplnit. Symbil tu není. Komu jinému věřit? Fatma Sultan, setkala se s Ahmedem Pašou? Nevíš o tom něco? Mají se prý setkat zítra. Popravdě obdivuji Pašovu odvahu. Ano. Fatma Sultan, ta je jako vítr. Kdo byl doteď po jejím boku, štěstí zrovna neměl. Máme zprávy od Rystema. Zřídil stanový tábor u Aksaraje. Také začal s přípravami pro další výpady. Výborně. Snad bude mít úspěchy. Teď už Tahmasp nebude mít kam zalézt. Věřím, že vítězství bude s pomocí boží naše výsosti. Doufejme. Ahmede Pašo. Prosím, výsosti. Co si o tomhle tažení myslíš ty? Je zřejmé, že tohle tažení bude těžké, výsosti.
Známe podmínky. Ze všech stran jsou tam neprůchodná pohoří. Vím, že váš vezír Mehmed Paša si je vítězstvím téměř jistý. Já tento názor nezdílím. To, zda v tomto tažení zvítězíme, jisté není. Nadarmo ti neříkají Černý Ahmed. Tu přezdívku si vysloužil. Velitele, který se nebojí vyslovit názor, budu potřebovat vždy. Ahmede Pašo. Stalo se něco, Hajdare Pašo? Už přišla zpráva od soudce z Rumely. Snad nesouhlasil, že mě přijme. Čeká na vás v zámečku. Sultánko? Doufám, že s vaším snoubencem Ahmedem Pašou je vše v pořádku. Už na to máte nárok. Kolik zlého už jste si prožila. Napřed Mustafa Paša, teď dokonce Elkas Mirza. Ale Bůh dává do třetice. Doufejme, že tentokrát štěstí konečně najdete. Říká se, kdo si koleduje, problém ho najde. Já ale hledám lásku. A najdu. Jsem klidná. Za to ty si dej pozor. Stále vyhledáváš problémy. A proto nemáš ani na chvíli klid. Velká hlava má velké problémy. Myslím to zcela upřímně, sultánko. Doufám, že tentokrát se dobře provdáte a budete spokojená. Pokud o muže opět přijdete, žádná sultánka veselí, teď budete sultánka smutku. Za Pašu se určitě provdám. Buď si jistá. Přátelům bude přítelem. A nepřátelům nepřítelem. V tom případě vám už teď budeme říkat sultánko smutku. Sultánko? Sultánko? Co je, Melek? Ahmed Paša poslal zprávu. Omlouvá se, má důležité státní záležitosti, nemůže přijít. Dále. Přišel ctěný Ahmed Paša. Ctěný Pašo, rád vás zase vidím. Děkuji vám, ctěný mistře. Doufám, že zdraví slouží. Dlouhou dobu vás sleduji, Pašo. Chování ve sněmovně, váš pevný postoj, výjimečná statečnost, vše je úctyhodné. Tato říše potřebuje tak statečné paši a beje jako jste vy. Jsem velmi poctěn. Jste připraven podporovat ctěného prince Mustafu a táhnout si jeho příznivci za jeden pro vás, Pašo? Jsem ctěný mistře. Za prince položím i svůj život. Nechť mu Bůh dopřeje sílu a ostrý meč. Amen. Už zanedlouho se setkáme s princovými přáteli a příznivci. Na setkání přijdou mocní Agové, Rejsové a Bejové z okolí. Bude nám velkou ctí přivítat i vás. Bude mi ctí.
Co tu ležíš? Postav se. Tak co je? Tufane. Agové! Bešire Ago! Tufana zavraždili! Kdo by se opovážil? Takhle jsem ho našel. Někdo ho musel podříznout. To je Rystemova práce. Kdo jiný by to byl? Má proti nám zášť. Bude smrt Janičára potrestána? Bude, jistě, bude potrestána. Za to Rystem Paša zaplatí. Zaplatí, ano. Dál. Výsosti, přišel Ahmed Paša. Ať vejdem. Výsosti. Pojď, Ahmede Pašo. Jak to vypadá, co říkal vojenský soudce? Konečně několika měsíční práce přinesla ovoce, výsosti. Jak jsme předpokládali, vojenský soudce z Rumeli je v tajném spolku. Je zřejmé, že na vysoké pozici. Povídej, co ti říkal. Doslova je označil za přátele a příznivce prince Mustafy. Brzy uspořádají tajné setkání. Chce, abych se ho také zúčastnil. Vážně říkal přátele prince Mustafy? A Mustafa o tom všem ví nebo ne? Toleruje říši v říši, opovažuje se zastěňovat mou moc a dává snad těmto zrádcům příkazy? To zatím není možné říci s jistotou, výsosti. Nevím, zda je to nezbytné a má vůbec smysl to prověřovat. Protože pokud by se o něčem takovém princ dozvěděl, zajisté by zaujal správný postoj. Chci jistotu, Pašo. Musíš zjistit, zda to princ ví nebo ne, a teď jdi. Jak přikazujete? Sjednejte tu pořádek. Stát, Agové! Co se tu děje? Aliago, zavraždili Tufana. Je jasné, kdo. Máme toho dost. A Rystem Paša za tohle zaplatí. Jak ho můžete obviňovat? Vy máte důkaz. Nač je komu důkaz? Všichni dobře slyšeli, co mu předtím sám řekl. Otevřeně mu vyhrožoval. Nechal nás hlady, jako by nestačilo, že nevyplatil žolt. Ještě nás začne zabíjet. To je nepřípustné. To není první prohřešek. Už to stačí. Má vládu říše v rukou. Z bratra udělal kapitána. Jeho výsost tu není, už se války neúčastní. Kdyby byl s námi princ Mustafa, pak by tenhle Rystem Paša nebyl ani Agou v harému. Svatá pravda! Je neschopný! Jdeme za Ano! Zavržte, Agové! To by znamenalo vzpůru. Všichni přijdeme o hlavu. Kdo nám setne hlavu? Kdyby byl Rystem Paša ohněm, ani by nepálil. Ano! Na čí jsi straně, Ali? Jdi nám sesty. Zavržte, Agové! Jsem na vaší straně. Ale chybný krok nás může stát hodně životu. Jen tím ztratíme. Půjdu a promluvím s Rystemem Pašou. Jistě má nějaké vysvětlení. Když nás nevyslechne a bude si trvat na svém, pak ho za vše potrestáme. Chovejme se obezřetně. Ctěný velkovezíre. Tak mluv. Vše je přesně, jak jste chtěl, Pašo. Výborně. Tufana Agu, který vás urážel, jsem zabil já osobně. Janičáři vás za to měli činit zodpovědně. Tak se stalo. Vojáci jsou jako na trní. Jméno prince Mustafy vykřikuje každý druhý. Prý, kdyby tu princ byl, nic z toho by se nestalo. Přesně takto jsem si to přál.
Výtečně. Dobrá práce, Aliago. Teď musíme být opatrní, Pašo. Jakmile to jednou přeženeme, pak už je nezadrží nic. Už přichází. Přichází. Agové, mluvil jsem s Pašou. O smrti Tufana Agi nemá žádné informace. Ale hned se tím bude zabývat. A jakmile najde viníka, okamžitě ho sám potrestá. Jak to, Ago? Kdo jiný by takovou ohavnost udělal? Byl to Ristem Paša. To on to přikázal. Je tu někdo, kdo může ve věci smrti Tufana Agi svědčit? Jsou zde tisíce mužů. Jak víte, že to nebyl jeden z nich? Ristem Paša chce vaše dobro, váš prospěch. Přikázal vám zvýšit žolt. Navíc jej dostanete vyplacen před termínem. Místo, abyste děkovali, si stále jen stěžujete. Semis Ali není rovný muž. Pravá ruka Ristema Paši. Co na to říct? To, nač máme právo, nám dává jako milost. Pojďme, Agové. Mocný, velký, ctěný sultáne Sulejmane Cháne. Ani nevíte, jak moc bych si přál, abych mohl napsat, že je vše v pořádku. Ale bohužel to není možné. Janičáři jsou neklidní, hledají příležitost ke vzpouře. S politováním musím konstatovat, že za vším je věrnost princi Mustafovi. Jméno prince Mustafy je tím, co zmiňují nejčastěji. Pro všechny bude nejlepší, když se do čela vojska postavíte vy osobně, vaše výsosti. Pošlete ho do sídla. Je důležité, aby jej sultán dostal co nejdřív. Kdy dojde k zatmění astrologů? Není jednoduché spočítat přesný čas. Ale brzy. Už brzy. Co se stane? Máš nějaký předpoklad? Zajisté přijdou katastrofy. Zemětřesení, povodně, sucha, bída. A taky další katastrofy, které si ani neumíme představit. Rozumím. Můžeš odejít. Dál. Výsosti. Ctěný šejh Islám pan Ebu Sud už odpověděl na váš dotaz. Ukaž. Ctěný panovníku, který by neublížil ani jednomu mravenci. Tímhle dotazem jste opět dokázal, že v srdci nemáte ani trochu arogance. Vlastně jsem chtěl napsat dlouhou odpověď, ale odpovědět přímo na otázku bude nejsprávnější. Otázka. V případě, že bude ublíženo mravencům, bude to hřích? Odpověď. Až přijde den zúčtování, mravenci to Sulejmanovi všechno oplatí. Jaký je příkaz? Natřít vápno? Jen je nechme, ať žijí. Hodža Čelebi to takto uznal za vhodné. Jak přikazujete?
Lala je s princem Mehmedem moc spokojen. Je moc chytrý a má rozhled, viď? Mhm. Ještě kdyby ten náš malý princ nebyl tak divoký. Mehmede? Už se nepotřebuju učit, já chci jít na lov. Už chci být velký muž. Vždyť ty už jsi přece muž, můj hezký bratříčku. To tady nejsem, Jusuf si ze mě dělá legraci. Muž bez obřízky prý není muž. Já to Jusufovi vysvětlím, neposlouchej ho. Ale moc se na něj nezlobte. Když tady chceš být obřezán, tak až se rozhodneš, řekni si. Ano, hurá! Není na to ještě malý. Ne, už není. Také jsem si na to nedávno vzpomněla. Teď je na obřízku ta nejvhodnější chvíle. Tak začněte s přípravami. Neměj obavy, drahý. Osobně se o to postarám. Půjdu to říct Jusufovi. Vrať se, Mehmede. Nejdřív se najez a pak můžeš jít. On snad neslyší. Rejsi, to je Ahmed Paša. Už je s náma na stejné lodi. Piri Rejsi. Vítejte, Pašo. S vámi jsme teď daleko mocnější. Tak, víc. Silněji. Princi, kromě prince Džihangira nezůstal v sídle nikdo, od koho můžeme získat zprávy. Nikdo nic neřekne. Přejeteli, si pojedu tam a zjistím, co se děje, princi, a podám zprávu. Co pak, drahý? Jusuf si ze mě dělá legraci. Říká, že pojede brzy na lov, ale mě sebou nevezme. To nic, princi, já se o to postarám. Atmajo, není třeba. Jedeme někam, kde není bezpečno. Ale až přijde čas, vezmu i tebe. Ale já bych chtěl jít s vámi teď, otče. Bude to tak, jak říkám. Princi? Připrav se, Atmajo. Zjisti, co se v sídle děje. Ctěný princ Mustafa je nadějí a budoucností naší říše. Pracujeme na tom, aby nastoupil na trůn, obzvláště, když vládnou takový, jako je Rüstem Paša, pak je to naše jediná cesta k záchradě. Náš princ musí být za tak velikou podporu nesmírně vděčný, zajisté. Naopak, princ nás rozhodně nepřijal s nadšením. Do našich záležitostí se nijak nevměšuje, drží se zpět. Ano, však v zájmu princovy bezpečnosti je určitě lepší, že se nezapojuje. Až přijde čas, také dostanete důležité poslání, Ahmede Pašo. Budete našima očima a ušima ve sněmovně. Takže Piri Reis, jsi si jist, Ahmede Pašo? Kdybych to neviděl na vlastní oči, nevěřil bych výsosti. Je to tak, bohužel. Nevždy nám ukážou lidé svou pravou tvář výsosti. Princ Mustafa o tajném spolku ví? Bohužel výsosti ví o tom. Ale podle toho, co říkal Piri Reis, byl princ silně proti. Do jejich věcí se nezapojuje. A to mě má snad uklidnit? Trest Piriho Reise je naprosto jasný. Za své chování bude popraven. Výsosti, Piri Reis čeká na vaše přijetí. Ať vejde. Ctěný panovníku, dal jste mě zavolat. Přistup, Rejsi.
Do dneška jsem byl s tvými službami spokojen a vždy je oceňoval. Je mi ctí, výsosti. Není ale možné, aby tak zkušený rejs jako ty zůstal v sídle říše. Svými znalostmi nám můžeš rozšířit obzor. Jak sám víš, v okolí Perského zálivu narůstá počet portugalských bezvěrců. Jejich vliv může zlomit pouze tak zkušený rejs jako si ty. Proto tě překládám k indickým hranicím. Jsem poctěn, výsosti. Ale víte, kolik je mi let. Kdyby se ukázalo, že funkci nezvládnu, cítil bych se vůči vám špatně. O tom, že ji zvládneš, nepochybuji. Připrav se a vydej na cestu. Můžeš odejít. Sokolu? Sultánko? Co se zase děje? Jeho výsost příkaz k popravě Piriho Rejse nevydala. Nepřítel nebyl potrestán. Nepropadejte panice. Jeho výsost to měla v úmyslu. Ale já tomu zabránil. Co to znamená? Trest Piriho Rejse je naprosto jasný. Za své chování bude popraven. Piri Reis je velký vědec výsosti. Členové vlády, ale i lidé ho ctí a uznávají. Vydáte-li ho Katovi, způsobí to rozruch. Zajisté se to hned dozví i princ Mustafa. V době tažení je to nebezpečné výsosti. Co doporučuješ? Já bych radil poslat Piriho Reise co nejdál od sídla říše výsosti. Tak zůstanou bez vůdce. Zničíme je zevnitř. Také všechny ostatní beje a paši, kteří jsou s ním ve spolku, pošleme do různých provincií. Trest, který stanovíte, bude vykonán hned, jak skončí tažení. Kdyby Piri Reis a ostatní byli popraveni, způsobilo by to zbytečné neschody. Tak je to lepší, sultánko. Věřte mi. Není možné neobdivovat tvoji moudrost a předvídavost. Velmi tím posiluješ naši moc. Díky vám, sultánko. Dnes přišlo psaní od Ristema Paši. Bude předáno jeho výsosti. Janíčáři jsou neklidní. Hledají příležitost ke spouře. S politováním musím konstatovat, že za vším je věrnost princi Mustafovi. Jméno prince Mustaf je tím, co zmiňují nejčastěji. Dále! Výsosti, přišla ctěná Hirem, sultán. Ať vejde. Sulejmane. Posaď se, Hirem. Jak jsem slyšela, v táboře prý vládnou neschody. Jak ses o tom dozvěděla? Mihrimach přišlo psaní. Je z toho nesvá a smutná. Jak je možné, že se janičáři postaví tvému zástupci? Za to si může Ristem Paša. Tolik let zkušeností. Do takové situace se s janičáři nesmí dostat. Jenže janičáři si zvykli stále vyvolávat spory. Ale na ně se zlobit nemůžeme. Je třeba vidět, kdo jim dodává odvahu. Povstaňte! Přichází Fatma Sultan! Sultánko. Ach bože,
Já myslela, že jsi černý a hubený. Protože říkali, že máš přezdívku černý. To proto, že se mi dělá černo před očima. Ta přezdívka měla pouze jediný důvod. A tím je má odvaha v bitvách. Jak hezké. Konečně vás potkávám. Odpusťte. Státní záležitosti mě hodně zaměstnávaly. Neměl jsem čas. Sultán si přál, abych si vás vzala, a tak jsem souhlasila, pašo. Jinak mě ani ve snu nenapadlo, že bych si ještě měla někdy vdávat. Pak tedy nezbývá, než doufat, že snad jeho výsost nesklamu. Ani vás. Je vidět, že si vás jeho výsost cení. Chce vás mít blízko. Co říci? Přeji nám štěstí. Amen. Nemáte-li už nic jiného? Musím se vrátit do paláce. Ne. Vlastně. Tedy já. Odpusťte, když na mě tak hledíte. Slova se mi vypařila z hlavy. Dávejte pozor. Ať nepřijdete o rozum. Nevypadá špatně. Je to urostlý hezký muž. Ale nedá dohromady ani dvě slova. Bude s ním ještě spousta práce. Amásie. U tvého neboštíka děda, sultána Selima Chána, jeden nikdy nevěděl, co v záchvatu hněvu udělá. Sultán se nejvíc bojí toho, aby se mu nepodobal. Je těžké říci, jestli se jeho obava naplnila. Jedno je ale zcela očividné. Je bojovný po otci. Odvážný a arrogantní. Tak jako on. Za to ty si zdědil po otci jenom ty dobré vlastnosti. Bůh ti byl nakloněn. Vzal ti aroganci a nemilosrdnost. A místo toho ti dal dobrotivost a věrnost. I tvůj malý Mehmet mi tě připomíná. Je odvážný a upnutý na otce. Nechce se od tebe vzdálit ani na krok. Je mi jasné, kam těmi slovy směřuješ. Chceš, abych ho vzal na lov, že? Víš sám, že po obřízce pak nějakou dobu nevstane z postele. Pokud můžeš, vezmi ho sebou. Tolik se těšil, nesklamej ho. Je uvnitř. Máš ve svých rukou učinit ho šťastným. Čím dříve na lov vyrazí, tím pro něj lépe. Nenaléhej, Mehmede, na lov nepojedeš. Navíc se stejně musíme chystat na oslavu obřízky. Mehmede. Tak se mi doneslo, že si kvůli lovu málem zboural palác. Protože se tak nudím, pořád se mám jen učit. Tak řekni matce, pokud bude souhlasit, dovolím, aby jel se mnou. Hurá, hurá, já pojedu na lov! Co tak náhle, je opravdu nutné, abyste jeli? Mívám teď špatné sny. Bojím se, aby se vám nic nestalo. Já položil své srdce na cestu neštěstí. Jen aby běhalo za tvými zády, jsem se sám obětoval.
dnes mi lehký vánek přinesl tvou krásnou vůni. Já mu jako poděkování dal své srdce. Matko. Džihangire, jak ke mně můžeš vstoupit bez ohlášení? Jeho výsosti přišlo psaní z vojenského tábora. Rüstem Paša už zase obvinuje bratra a snaží se z něj udělat terč. Řekni mi, co víš. Bratře, nepleť se do toho. Ty se do toho nepleť, Mihrimach. Já se ptám matky. I když si pořád psal bratru Mustafovi, i když si mu tady dělal zvěda, přesto mě obvinuješ? Všechno dobře vím. O tom, co jsi dělal. Rüstema a Pašu obvinovat nebudeš. Pokud se v táboře skutečně rozpoutali nepokoje a pokud všechno vzniklo v hlavě bratra Mustafy, tak se o tom musí vědět. Také jsem slyšel, že někteří Pašové, Rejsové byli v poslední době převeleni do vzdálenějších oblastí. Něco se děje a já to vnímám. Vrať se k sobě, Džihangire. Není dobré vědět vše. Takhle to bude lepší. Je mi líto, matko. To, co je dobré pro tebe, je pro mě zlé. Uklidni se, Mihrimach. Není čas se tomu poddávat. Nelituj kroku, které si udělala. V každém člověku je divoké zvíře. A to nám řekne, kdy bychom měli utéct a kdy bude lepší zaútočit. Já ho poslouchám vždy. Protože musím. Protože jen díky němu mohu stále ještě žít a ochraňovat vás. Nemůžete-li teď, tak jednou mě určitě pochopíte. Džihangir také.